Co je? Nic? Hello. Hello! Oj. Hej, ale speedrunem Yes. to. No však jo, kámo. Absolutně. Záleží, co bude mít za tasky, jestli tam bude zas, kámo, že... Rekord Miller on Pitfalls in the Dark, tak kámo. Alarm, vole, jestli bude, tak to bude jak píčovina, vole. To jo. Dan, pojď, co tam máme? Record smaller on the pitfalls, record pitfalls during a blackout fight fast tapes. Super, kámo, tak to je fakt skvělý. Dan? Jak chceš, Mora? Omylem, zapínal jsem si světlo. The end is near. Fakt? Ale však jsou nekoneční backrooms. Record Miller. Record pitfalls during blackout, vole, super. To je prostě unlocko. Kde je Černoch? No někde jsou vásky. No. Oj, pan usměvavý, ve. Blue tape. Máš? It's from the movie. Oh, počkej. Cigy, jdeme. What the... Hej, ale kde jsou ty vásky posraný, kámo? To je píčovina. Však vždycky, když se našel aspoň 8, 5, 3, kámo. Ale ani backrooms VHS tady není. No však, hej, tady pojď. Mám jednu. Mám bandáže a sodu. Tak to je fakt skvělý. Počkej. Mám! Nice. Co pískáš? Pojď, nemám, vole, to je ta backroom speechové. Tady je černá tečka. Kamo, tady je dedent, debilní. Kde seš? Tady. Ojo. To mi připomíná můj anus. Hej, kam, fakt kde jsou ty vésky, vole? Co ten kokot je sežral? Bakterie skurvená. Počkej, tady? A tamhle, mám. Hezky. Ne, nemám, vole, to je kola. Hezky. Mám? A tady je to open hrozně, co mi nelíbí. Tady schovka. Nice. Jo, počkej. Don't blink. Kámo, štve mě, že to purgatory... Kámo, proč tady není třeba hard mod, vole, že jsou věci agresivnější a takhle. To by bylo lepší, než to purgatory. Purgatory je hrozná pičovina, kámo. Je, no jako, hraješ to pouze kvůli achievementům. No. Kámo, jako sorry, ale že to musíš projít úplně celý bez smrti, kámo. What the fuck? To si jako myslíš, že jsem? A jako, vole, co, jak minule, vole, co se dovolil vlíz do té místnosti s náma. To tam zavřel, vole. Kámo, ale to nešlo. Kámo, to jsou 3 u sebe? To je backroom. A nejsou. To je backroom své. Čo on byl přímo za tebou, vole, tam nešlo nic, kámo. Já jsem úplně cítil, jak mi dechá na prdel, ty jsi se předběhl, vole. Jo. Já jsem nechtěl být za tebou, protože jsem věděl, že jsi dement a nešli exit sign. Kam já jsem vole, ten první run vůbec nevěděl, mimo mít podle exit signs. já jsem guessoval, proto jsem se ztratil. Tady je. Bude? Dobrý, tak ještě jedna. 708. Ale to bude podle mě tam až, protože tam jsou ty pitfalls. Musím projít přesně, co Tady. Nejsem. To je píčus.
Žiješ? Miller, Pojď sem. mám. Rekordní ty pitfalls, boudí. Já nemůžu. Je u mě dement. Tak ho drž. On jde po mně. Tak jdi ty, já ho tady budu držet. Tak já to zkusím. Pojď sem. Demente! Já jsem dead? Nejsem. Tady jsou smileři všude. Ne, pojď sem, nechoď tam. Bakterie. Mám pitfalls. Hezky. Record Smiler on the pitfalls. No to musíte se počkat na plakát. Tady. Mám. Jo, co? Dobrý. A tady ještě voda, dobrý. Voda? Jo, almond water. Jo. Já jsem si, že jsem tam viděl VHS, koukám, když jsem běžel. Já tě vidím přes zeď. Jak se buguješ přes zeď. Já jdu? Fakt nejdu. Já jdu. No ty můžeš, myslím. Tam, tak když půjdeš napravo, tak tam byla pro mě VHS, když jsem utíkal od něj. Jde na mě. Jajdo. Dobrý, v pohodě, jsem na pitfalls, nic nemůže. Ne, on je u mě zas. Já se bojím, že spadnu. Takhle spadni. Budu se snažit, nemůžu zaručit. Proč ty pitfalls jsou tak dlouhý? Nazar. Alarm, já to nechci. Jsem blackout, halo. Tak pojď. Pane Smiler. Myslíš, že se spawne, když jsme tady? No ne, se spawne, když máme flashlighty, počkej. Dobrý. Dobrý, já koukám dolů. Na to mrdám. Teďka už jenom nespadnout. Kde jsi? Tady. Tíkám. Jsi u výtahu? Jo. Nice. Dement, rychle pojď. Nemůžu. Pojď tamhle Dement, jdem. Happy juice. Pojď. Demente. Debílek. Easy. Ty jsi to byl. Jo. Mám vyskočit? Jo. Jdem oba, pojď. OK. Uf. 3. O ne, o to padá. Ah! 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 Já jsem chcípl. Tady není ten výtah. Já jsem chcípl, bro. Kde je ten výtah? Já nevím. Chcípl jsi taky? Ne. Já jsem chcípl, vole. Jo, chcípl jsem. GG.
Jo, počkej, my máme vlastně po té Jo. lajně. Jdem po té lajně. A nebo chceš secret, ne? Já to hlavně nechci lidar, vole, level. No ten bude, no. Ale proč máme znova ty, koukni se na naše, ty. A jo? Vy jste to jak zabugovali, bro. To hrozně zabugovali. Ale počkej, tak jdem. Odbugováno. Dobrý. Ze... Co je tohle za level? To jsou ruce? Ne, to jsou, To jsou dementi. to jsou, jo, generátory, jasný. To seš ty. Pojď. Tak, Pojď sem, ať to máme rychlej. ale ono to vyjde stejně. Ne. Jo. Ne. Ne! Možná katník. Ne, to tam nechám ty Pojď. Hiding spot někde? Ty, já tady nikde nevidím hiding spot, ale... Tak jenom. A pojď, to dáme. Tak když tak půjdeme ke zdi a tam na nás nebudou. Když tak půjdem záda k zádům, že jo? No. No pojď takhle u zdi a dívej se kolem sebe, jestli tam někde někde, tam legem. A hnedka u toho hiding. No, tam. A tady jsou dva generátory. No super, ale jako... za... Chill, to dáme. 3... Teď vole. Chill, to dáme. Chill. A zdravý! Zmrde. Dívej se kolem sebe, kámo, dívej se kolem sebe. Různě se dívej kolem sebe. Tady. Spot, jdem, pojď. Pomoc! Tam jdeme. Ty Pojď. smrde. A dobrý, co ti je? Dobrý, tam budou zase jak kdysi. Kde se? No, už jdeme. Nebyl. You wanna be famous. Tady nic není legit. A, Pojď. orange juice. Orange juice. Ah! Jsi čurák. A ty pičo. On na mě nějak nalít. Nejsou žádný supply. O, byl tady jeden orange juice. Tak to je dobrý, pojď, jdem. Jo? Hello. Běžím. Tady ne? Generátor tady. Jo. Tam a to bude poslední bude někde tady. Kde seš, pane? Tady. Hnedka tam odešel guiding spot. vidím. Já bych to prošel, abychom měli nějaký supplies. Jo. Co je další level? Další level je slepej čurák nebo ruce? No, ruce nesou. Bandáže. To bude zase sranda. Almond water. Tamhle je Tady kola. už nic. Škoda. Kolik máš čeho? Mám orange juice, almond water a sodu. Byla už noc nebo ne? To? Ne. Čau. To byla. já jsem přemýšlel, že tam poběžím a zablokuju tě tam. To bys určitě nestihl. Počkáme na noc a potom půjdeme pryč. Yes. Jakože mám 2 almond water, ty máš 1 orange juice, ne? Kolik máš almond water? 1 a 1 orange juice. Cože jde? 1 almond water a 1 orange juice. Okay.
Vyloženě za tento komentář nebo mne Tel Aviv. Budeš si sednout za ten komentář. Může jako už být noc, vole? Že to je fakt dement, ale no, tohle. A jo, vlastně ono nebude, no, když jsme dali všechny. Cože? A jo, vole. A jo, vole. To mi tam taky mohlo dojít. Máš exit? Jdu tam první. My jsme dementi, že jo, kámo. Ono už nebude noc, když vole jsme dali všechny ty generátory, kámo. Přeskočím tě. Tak ne. Tady Aha, původozník. Ty smrde. No, že by byl slepec. Já nevím, hele. Uvidíme podle dveří. Ne, tak není slepec. Nebo je? Není. Tohle se, tohle jsou ruce. Pu. Jo, no. Tak jdem. Kam mám 2 electrical pásky a... Ej, kámo, jestli budeme mít stejný Fire. štěstí jako v tom Purgatory, tak to dáme na první. Já už podle mě mám věci na to, aby jsme mohli udělat první level. Co máš? Mám dvě tapky a jeden electrical total. Jeden bundle of fires. Nice. Skvělý. Kot? Jdeš píčus? Nece. Pojď. Je zavřený. Nevím, ale tak... No ale podle mě to je jediná cesta, ne tak ne? Ne, to nemůže být stejná cesta. Dobrý, běží zpátky, takže... Run. Pozor! Běží. Ty kokot, on fakt běží! Kokot. On fakt běží, kámo! On fakt běží! Dobrý, jdem. Save the last. Fire. Mám bandáže, fuska. Boom. Boom. Kolik? Mám 4 bundle of fires, tak to už podle mě potřebuji. Potřebujeme electrical tape hlavně. Kolik máš electrical? 2. Kolik? 2. 2, tak jdem. Mám vypít liquid pain? Ne. No proč ne, ono to zní úplně krásně, úplně labůžně. Debil. On... Čuráku dementní. On podle mě dekola... Ne, tak já jsem safe. Šel někam. Možná bude dívat zas. Ne, šel někam pryč. Tak jdem, pojď. Vychoď. Ale tady jich je podle mě víc, vole. Je. A to už jsou podle mě nahoře. Jo. Bum. Jdem. Dobrý, kam mám asi 800 fusek, takže čo? No, mě jednu. Tak ale potřebujeme tapy, protože mám bundle of fires. Já mám taky Jo, dvě. tak to je fakt super. No, taky 2 bundle of fires. 0 tapek. Fuska. 2 fusky. No, super. Almond water. Aha, já mám low sanity. Dobrý. Kasáku. Počkej. Ruce. Pojď. Dobrý, v pohodě. Zavřel jsem za sebou. Easy. Skvělý. Úžasný. Ty vole. Ruce!
Jo, otevřený ruce, aha. Pojď. Ne, to nemusíme, podle mě asi. Musíme. Pojď. Dobrý. Že nemusíme, no. Ez. Čovák bude za rohem. Hej, pojď sem. Ne. Tady je na jeden. Ruce. Aha, tak to je super. Pojď, jdem. Jdeme tam, co máme. Urák dementní. Bum. Tak. No, Třeba já mám 3 electrical wiry, vole. Aha, tak to je fakt super. Ne, bundle of wires, no. No, máme fusky. Takže Potřebujeme tapy. 3 tapy, OK. Nemám fusky, nemám nic. Šel dolů. Pojď za mnou. Tady to pojď dát. Ale bandáže, super. Exkluzivní, tyva. Naprosto labušnická. Tape? Nice. 1. Jo. No, web. Juska. Ruce. Jdeme. Dobře, nice. Dobrý píč, už nemůže nic. Sanity critical, tak mě vyhul. Já mám taky. Jdeme. Víš, jak to projdem tamhle? Pojď to skočíme. To úplně? Tady jsme byl? Ne. Hej, tady. Tady, semka. Hop. Nice. Vola. Mám 2. Máš? Tam byla? Nice. Tak skvělý. Ruce. Dement! Jump. Kurva. Dobrý, v pohodě, já jsem v čelu. Tak ne, pojď. Já jsem v takové prekérní situaci. Ruce jsou tady, takže já jsem safe, ale pokud mi budou zezat, tak jsem v píči. Jsem v píči. Ne, jump. Mám. Pojď. Že jsem se postaral ze vlastního stínu, vole. To je kokot. Go quarter. Pojď jdem. 3W. Tam. Nice. Nejhorší level, nejhorší. Tady jo. Ne, víš jaký je nejhorší level? No, Lidar.
Ne, to je v pohodě. Jenom tam jde prostě úplně divně vidět. No. Teďka... Pánové, teďka musíme být ticho. Teďka prostě držu. Naprosto potichu musíme být. Já mám plán, jak budu Ne. ticho, já jdu se nabít, počkej. Tak až to budeme otevřít. Kámo, hej, já jsem koupil sliberky, ty jsou... Kámo, to otevřeš a chceš se zeblit, to je fakt ta nejhorší věc, co jsem kdy cítil. Kámo, to je fakt... Já jsem to otevřel v autě, já jsem myslel, že se zebliju. Já ti popíšu tu. Jsi to vůbec kupoval, vole? V kavu. To je prostě jako kdyby... To je jako kdyby ti někdo řezal koule, ale je vůně toho. No tak budem hubu držet teď. Kurva hlasitý.
Pápa debilku. Demente. To nezní Tak dobře? ty pičo to ne. Tak ty koko, dobré. OK. Píčo, vole, skurvenej demens, píčo. Jakou? Já jsem dead. Jsem dead. Skurvenej kokot hodil 180. No vole, prdel, to je velká, vole. Káu. Mě zajebal, kámo, a já jsem teďka přišel, vole, o sanity věci. Kurva. Kamo, bro běžel po tobě, já jsem tam crouchnul a bro pak hodil 180 a šel po mně, vole. Dobrý. Tady se to jenom zapisovat. No jasný. Bamba bamba. Bamba bamba. Bamba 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 bam. Hello, pane televizor. Ty koko. Potomhle je Lider. Jo. Čo, vole. A však to je easy, kámo. No jako, tohle není purgatory, takže asi chill. Wow. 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 Damn. Jak moc lootu. Úplně v klečkách. To je píčus, on na mě nepočkal. Kámo, já jsem ty tvary psal Kušovi, vole. Jsi koko. On mi teďka napsal, že... Cože? Jebetí. Ty vole, ty jsi na mě nepočkal, jestli mi to zase smazalo věci, vole. Já jsem měl píčo... Dobrý. To je jedno, že jo? To tě vezme, normálně. OK, první sájen, druhá oranžová, třetí fialová. Ta je oranžová fialová. Jo. Vidíš, nejsem takhle rozdělný. Tak moc. Fialová.
Cyan. Ok, tak dej. Počkej na mě a dáš mi to. Tamhle je oranžová. Já však... Můžu? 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 Počkej. Kde je ta oranžová sedmat? No, zůstaň tady u té fialové. Ok. Můžeš. Dobrý. Tady ani není Debir. Není kam, někde. Tak jo, jaký se bereš? Jdeme! Nevím, třeba napravo. Jde po mně, píčus. Beru se napravo. Máš napravo. Tak ono se nejspíš tady dvě joinou, no. Lol, tak já jdu ty. Utíkej. Nice, jdeme. Dement! Jsem dead, jsem dead, jsem dead, jsem dead. Seš? Jako down. Kde jsi down? Tady jsem down, ale byl u mě, takže nevím, vole, jestli tady někde není. Není nikde, nevidím. Mohl jsem ti dropnout, vole, bandáž, vole, já těch bandáží mám. Mám. Já mám taky hodně bandáží. Pojdem. Jdeme! Jdeš? Jo? Pomalu, ale jistě jdu. Bacha bez Dement, dement, dement! Pojď, jdem, rovně. Tak, Tohle jsem by the way furt nepochopil. Budu ti hlídat. pojď za mnou. Jaký? Jaký? Ne, za mnou, pojď. Sajem. Ten? Jo. Jdem. Jdu. Tady careful. A jo, vole, tady Které? jsou vlastně ty dlouhý koridory. No tady jenom mít rovně, teď. Nespadnout do díry. Co se udělalo? Bamba klad. Kam je dlouho hrajeme? Jo, já nevím. Já to natáčím přes medal, takže Pojď. ještě neukazuje to. Jak dlouho. Kurva, teďka jsem málem spadl. Dobrý den. Nice. Ej. Full rooms. Nice. Easy safe level. Kámo, já nevím proč, já jsem našel místnost v tom, jak jsme hledali ty čísla, tam jsem našel místnost a tam bylo brutálně moc lootu, jako extrémně. Lol. Bruli, tum sahur, To je možná hnedka tady, kámo, ty staré. Ne, není.
Ty tačíš přes medal. No, ono se mi to nelaguje, kam OBS-ko, vole, od OBS-ko potřebuje moc věcí. Já jsem do popisku ten píšou účet, ať mi lidi posílají prachy na to, na novýho kompa. GoFundMe. GoFundMe, ano. Přesně, GoFundMe. To jsou ty skurvený debilní schody, retardovaný, idiotský, čurácký debil. Kámo, teďka máme celkem dobrý pace, vole. Myslíš si, No, že... kámo. A nevím, jsou nějaký... Two player, normal mode, backrooms, speedrun, any percent. Jo, to asi určitě. Takže tady žebe? Kurva. Tung sahur, sahur. Vůbec nic. Vůbec nic? No to je Ko- pain, tady najít ty schody. Co dělá ta chewingama? Dává, vole, to... kurvenou sanity, ale Brutus málo. Wow. Jakože, vole, Děkuji za jednu se na tu sanetu. šířku 1 litru, vole, v té sanity. Tamhle žebe? To nic není. Aha. Já si myslel, že tady je to. Chodba. No ale... Kámo, ale furt to echo je tady skvělý, kámo. Tady? Jo. Úplná piča. Skvělý. Ne, jak možná chodba nějaká, tady bude. No, tak. No, A tady je. Jo, viděl jsem, že tam je, kámo. Měl to potenciál, ale tíží. šli jsme tudy? Tudy jsme přišli, ne? No. Tady, mám. Easy. Nice. Pojď. Nemám nic na sanity už. Já mám orange juice, rice cake, soup can, granola a potato chips. A no to je v pohodě, on to tady že ho dává plus, takže. A jo, vlastně. Což teda nechápu jak, kámo. Ne, mě to dává minus? Mě to dává minus sanity? To je za mrtku? Mě furt plus, je to. To je za mrtku? To je prostě horší, ne? Já se tady cítím se... Dobrý, už plus. No já bych se teď na hovno, to netře. Takhle se, jak je to obrovský. Pojď. Dělej ty hromadu promrdanýho masa. Tu, au. Jdu dál? Já chci jít napravo teďka. Nepůjdeš. Ty vole. To už je to tak jak má být. Já mám full inf. Počkat. Vaš? H2. Jedna, dva, tři, 4, 5, 6, 7. Gira 8. 6? Nechceš, nepotřebuješ dropnout? Yep. Díky tápo. Nemáš zač. 4. True help. Jo. Jděte nahoru. Ne, ty si to potřebuješ dát nahoru. Tady. Asi jo. Jo. Počkej. Zamčel jsi mě tu.
Ora. Dobrý dolů. 4. Máš tam. 5. A jo. 5? 5. Znova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 7! 6, 7! Tak. A teďka potřebuješ co? Kolečko a u mě kachnu. Ty potřebuješ dropnout, ne? Jo, dejme. Počkej, já to mám otevřené. Ne, počkej na mě! Hej! Ne, ale mě to sebere věci! Ne, čo? Já nemůžu jít stejně. Jo, nemůžeš? Potřeba, abys mě pustil na kachničku. Tak měl to otvor? Dík. Jo, počkej, ještě. Dobrý, tak já si jdeme. Můžeš? Vem a... Jdem. Takže bodíku, teďka víš co. Bodíku. Teďka je fun, vole, ne? Teďka kýka. Kurva. Nemůžu. Jeď! Jsi nevšimla? Já jsem byl kámošům. Vidíš? Nazdar. Ah! 87 matku ti jebem. Čo jsi kokot? Ty pičo. Já jsem dead.